5 nových pravidel v Premier League. Věděli jste, že v letošní sezóně bude v nejlepší fotbalové lize světa platit 5 nových pravidel? Věřte nebo ne, hra bude ještě tvrdší. Rozhodčím bylo naznačeno, aby byli při posuzování hraničních zákroků schovývavější, takže můžeme očekávat více fyzické hry. O druhém pravidle už jste slyšeli. Už žádné divadélko v bráně a rozptylování penaltových exekutorů. Možná i kvůli tomu Emi Martinez přestupuje do Reálu. Dál, liga se rozhodla ochránit rozhodčí, jak to jen jde. Za výrazné projevy nesouhlasu s arbitrem hráč automaticky vyfasuje žlutou kartu. Pokud se k rozhodčímu se běhne více hráčů, minimálně jednomu z nich bude udělena žlutá. Klidně taky všem. Kvůli čtvrtému pravidlu mnoho fotbalistů vyjádřilo nesouhlas. Vedení ligy chce více času čisté hry. Zápasy tak potrvají přes 110 minut, podobně jako v Kataru. S nabitým kalendářem tak pravděpodobně uvidíme více zranění. Nakonec tu máme rozhodnutí, které se týká takzvané technické zóny, tedy prostoru u laviček. Budou se v ní moci zdržovat maximálně 2 lidé z trenérského štábu. Ostatní budou muset sedět na lavičce. Rovněž je zakázán jakýkoliv vstup na hřiště. Co si myslíte o zavedení těchto pravidel?